Exhibice, kterou uvidíte, je sestavena ze soubojů připravených tímto týmem, profilmy Narnie 2, Love Story Bathory, Eragon, Tristan a Isolda, Hellboy, Plně Avalonu, Johanka z Arzu a mnohé další. Šermíři a bojovníci z týmu Argo Warriors vám přejí příjemnou zábavu. Thank you.
Abruzzi a Bolognese San Giovanni. Veškeré informace o tomto týmu naleznete na www.agentura.cz. Těšíme se opět na shledanou.